Celkem 48 sportovců nejrůznějších disciplín bylo pro tento rok vybráno do Brněnského centra sportovních nadějí. Nominovaní sportovci se sešli v prostorách rytířského sálu Nové radnice v Brně u příležitosti předání příslušných certifikátů. Ty převzali z rukou primátorky Markéty Vaňkové a hejtmana Bohumila Šimka. V roce 2020 na tento projekt město Brno poskytlo 2 miliony korun a kraje 1,2 milionu. Mezi sportovci našel tento projekt kladnou odezvu. Já díky tomu, že mám podporu od Brna a Jihomoravského kraje, tak si můžu dovolit vycestovat na daleko víc soustředění. Mám peníze na sportovní vybavení a doplňky stravy. Pro mě je to velká pomoc v mojí přípravě. My si toho velice vážíme, protože tenhle projekt určitě pomáhá nejenom nám, cyklistům, kterých je tam opravdu hodně, ale i dalším sportovcům. A jak už tady zaznělo, myslím si, že to je potřeba, protože ta konkurenceschopnost je takový dynamický proces, který se stále mění a je potřeba pořád jako stíhat. A každá takováhle malinká pomoc, nebo v tomhle případě i větší pomoc, nám právě dává zase nějakou konkurenční výhodu, že si můžeme třeba dovolit něco, co není možný pokryt třeba z vlastních nebo týmových prostředků. Sportovců je tady v Brně velmi talentovaných a velmi kvalitních opravdu hodně a myslím, že zvláště ten náš sport lezení má možná zrovna v Brně ze všech měst v České republice vůbec tu nejpevnější pozici a jsem na to moc rád. Brněnské centrum sportovních nadějí je dlouhodobý projekt. Jehož cílem je zlepšit tréninkové, materiální, rehabilitační a lékařské podmínky pro přípravu jihomoravských sportovců, kteří v budoucnu mohou reprezentovat na olympijských hrách. Cílem je podpořit mladé sportovní naděje a zamezit odchodu nejtalentovanějších sportovců mimo Brno či Jihomoravský kraj. Odměnou pak mohou být medaile z kontinentálních či světových šampionátů nebo olympijských her s puncem naší domoviny. Z rytířského sálu Nové radnice v Brně Jaromír Kučera, televize Spolu.